ahoj, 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 tohle je co? Pozvánka. Zdravice to je. Zdravice. Zdravice, ale součástí té zdravice je? Pozvánka. Pozvánka, a kam? Na hrad. A kde budeme hrát? Bezděz nebo Bouzov? Bezděz. Bezděz. Bezděz to bude, Bouzov už byl. Aha. Tak přijďte na ten Bezděz, to je ta pozvánka, už se na vás těšíme, jsme hudební skupina. My 23.